Hezký den, diváci. Dneska bych u nás ve studiu přivítala Barboru Lunu Chvátalovou. Dobrý den. Dobrý den. Tak, vy jste vlastně Dula, kněžka a ještě pracujete s metodou poznání vlastní plodnosti. Ano, přesně tak. Symptotermální metodou. <laughs> <laughs> tak jestli byste to mohla dovysvětlit, prosím, divákům. Ano, tak uh, symptotermální metoda je metoda poznání vlastní plodnosti, na základě toho, že sledujeme přirozené ukazatele našeho těla. A na základě toho se potom můžeme rozhodnout, jestli se chceme početí vyhýbat, nebo naopak toužíme miminku se otevřít. Mm -hmm. Takže to funguje i jako metoda vlastně přirozené antikoncepce. A mohla byste divákům dovysvětlit, co vlastně znamená metoda poznání vlastní plodnosti? Ano, tak je to metoda přirozené antikoncepce, bychom mohli říct ale funguje stejně tak, i když se minko snažíme, nebo se chceme otevřít, na například vědomě počít, protože ona funguje tak, že sledujeme přirozené ukazatele plodnosti našeho těla a na základě toho se potom určuje plodné a neplodné období cyklu a tím pádem můžeme jak o to početí usilovat, tak se mu vyhýbat. A jak poznáme třeba ty symptomy toho těla, jako... Tak Kdy jsme plodní, kdy ne. <laughs> a, tak na to jsou o, docela přísné pravidla. Právě díky tomu je ta metoda. Já o, učím metodu Sensiplan, která má vlastně stejnou o, procentuální účinnost o, jako hormonální antikoncepce. Myslím, že ta má 99,7% a tahle metoda, myslím, to termální, má 99,6%, když se vyhýbáme početí a když se dodržují ty pravidla. A... Ty symptomy našeho těla jsou bazální teplota, vaginální sekret nebo správně cervikální hlen a taky změny na děložním čípku. To mm -hmm. se <laughs> A ještě by to šlo třeba ještě ano, do věcí. Ano. Můžeme to, často si ženy myslí, že to je hrozně složitý ta metoda, že prostě se musí třeba každý ráno v cyklu měřit, takže už od teďka, kdyby to chtěli začít tu metodu, tak se budou muset měřit celý život. Ale není tomu tak, je to vždycky jenom nějak část toho cyklu, kdy my se měříme, aby jsme právě zjistili, jestli už došlo k ovulaci. Takže právě díky tomu, že víme, kdy je ovulace, tak právě proto můžeme uh, se třeba otevřít tomu početí, protože víme, že ta ovulace přichází, že se nacházíme v plodném období. A nebo naopak, uh, v tomhle plodném období, kde víme, že přichází uh, ovulace, ten sekret je takový víc mokřejší. A, je tam toho spoustu, což já teďka nebudu celý vysvětlovat, ale tak díky tomu právě si můžeme rozhodnout, co vlastně s tou plodností budeme dělat, což mi přijde na té metodě nejlepší, že máme tu plodnost ve svých rukou, že ji neodevzdáváme doktorům, neodevzdáváme ji práškům, ale prostě sledujeme to naše tělo, víme, co se děje a na základě toho se pak rozhodneme. A vy jste také vlastně dula, tak ano. jestli byste mohla vysvětlit. A tento kdo? pojem? Dula. Tak Dula je vlastně podpora ženy v těhotenství při porodu i po něm. Může být i klidně ještě třeba před početím. A není to zdravotnice, nemá zdravotní vzdělání, takže ono se to často plete s porodní asistentkou. Ale Dula není porodní asistentka. Dula je spíš taková emoční podpora té ženy nebo fyzická. Každá dula se specializuje na něco jiného, nějaká používá třeba aromaterapii, často poskytují masáže ženám um, a spoustu uh, jiných dalších věcí. To je vždycky na každé té ženě, na co se specializuje. A je taky uh, podporou třeba tomu muži. Je to třeba při porodu, kdy jsou ty emočně vypjatý situace, tak ona tam může být pro ně. A třeba komunikovat s tím personálem porodnice, co si ten pár přeje, nebo prostě, co zrovna potřebují. Takže to může být jak v nemocnici, tak jako u domácích porodů, teda Určitě kdekoliv. Kdekoliv si ty klienti přejou rodit, tak tam je důle doprovodí, teda každá důle nemůže mluvit za všechny důly, každá důla si to rozhodne, někdo třeba doprovází jenom do nějakých porodnic, někdo třeba jenom domů, každá to má jinak. A také jste kněžka, <laughs> tak poprosím opět kněžka. Tak kněžka, dalo by se říct, že to je taková novodobá ceremonialistka, provází lidmi rituály, může se právě jednat o rituály právě třeba v době těhotenství, okolo porodu, nebo třeba když dívka dostane první menstruaci, takže rituál menarche. A můžou to být různý rituály. Vlastně rituál se dá udělat na cokoliv. Takže na cokoliv v životě, kdy se potřebujeme třeba zastavit, potřebujeme se uvědomit, kde jsme, co jsme třeba zažili a kam dál jdeme, tak se dá udělat rituál. Ty známý jsou ty velký přechodové rituály, jako právě když se kluk stává chlapcem nebo právě dívka ženou, potom okolo porodu rituály nebo právě potom na konci plodného období ženy. U menopauzy, třeba rituál svatby, které jež samozřejmě, nějaký ty rituály se dochovaly i teďka v naší společnosti, jako jsou svatby, pohřby, křtiny ale vlastně kněžka jich přináší ještě mnohem větší paletu a nabízí to těm ženám. A my jsme se už věnovali trošku porodům dneska, tak existují nějaké předporodní, poporodní rituály, které kněžky provádí? Ano, určitě existují. A v čem jsou důležité ještě? Dobře. Těch rituálů okolo těhotenství porodu je docela hodně, ale nejznámější je ten předporodní a poporodní rituál. Ale dá se třeba udělat rituál ještě před početím, jakože se ten pár rozhodne pozvat miminko k sobě a baví se tam třeba o tom, jaký je ten jejich záměr pro to miminko, co si třeba navzájem slibujou. A ten nejznámější, ten předporodní rituál, tak tam je nejdůležitější podpora té ženy, protože ji vlastně teprve ten největší přechodový rituál v jejím životě čeká, což je ten samotný porod. A i když bychom mohli říct, že se na něj nedá připravit, protože to je nepopsatelné slovy, tak ten rituál před porodem poskytuje takový prostor, kdy se ta žena může zastavit. Třeba říct, co má za strachy ohledně porodu, čeho se bojí. V čem potřebuje podpořit, a často je to v kruhu žen, který třeba můžou sdílet svoje porodní zážitky. A, což někdy říkám, na to pozor, protože když se dá prostor těm porodním příběhu, tam tam někdy vybuchne úplně emoční lavina, mm -hmm. a protože jsou to často právě nespracované témata. Mm -hmm. Ale může si tam třeba ta žena pozvat ženy, které mají pozitivní porodní zkušenost a může tam od nich načerpat tu sílu. A důležitá část toho rituálu je určitě péče o její tělo, který bude procházet, nebo už prochází tou největší změnou a čeká jí ten samotný porod, kdy už najednou nebude mít to miminko u sebe v ale bude ho mít v náručí, což je obrovská změna. A tak právě tam je skvělé to zastavení a opečování jejího těla, tak, jak ona si to přeje. Každá žena může mít jiný přání. Um, a to může být třeba jaká péče? No, nejčastější to třeba, že, ta, že ty více žen prostě hladí tu maminku třeba s olejem nebo ji omývají vodou, masírují, masírují hlavu, můžou jí učesat vlasy. Pokud byste třeba přál, tak ji můžou třeba nalíčit a může potom být třeba nějaký focení. Mm -hmm. A tak, co je pro tu ženu jako přirozen, v čem se cítí dobře? Příjemné. Ano, mm -hmm. nebo si může třeba pozvat speciální jako masérku nebo někoho, kdo opečuje o tělo, kdyby jí třeba nebyly příjemný ty doteky více žen. A nebo si může nechat namalovat bříško třeba henou. To tam taky často si ženy přejou si ozdobit to bříško a vlastně se i rozloučit s ním a taky pozvat to miminko. Vlastně, že už může. Často se ten rituál dělá jako ve 38. týdnu, kdy už může začít fyziologický porod. A Můžeme tam tu miminko oslovovat jménem, pokud už třeba ví, ta žena, jak se bude jmenovat nebo co to bude za pohlaví. A pozvat ho, že už může, že už je pro něj všechno připraven. To tam často bývá velmi taková emotivní chvilka, když si ta žena uvědomí, že to její období už končí a čeká jí to nový. Mm -hmm. Takže to je předporodní rituál. Ano. A potom máme teda poporodní, poporodní. rituál. Ano, ten je taky velmi důležitý, možná ještě si říkám jako důležitější než ten předporodní, ale to se asi takhle nedá říct. A, a tam se vlastně soustředíme zase na péči o tu maminku. Někdy se říká, že je skvělý uh, ho udělat do konce šesti nedělí, ale což si myslím, že je fakt ještě tak hodně křehký období, že možná pro, um, pro ženy, které mají jako okolo sebe blízký kruh přítelky, někoho, komu důvěřují a znají. Tak to může být skvělý, že přijdou domů, opečují, je tam vždycky přítomno to jí miminko. Neznamená to, že ona ho nechá a jde někam na rituál, je to většinou právě u ní doma, aby se cítila dobře. Může, si, může tam být prostor na vypovídání se z toho porodu, kde oni naslouchají a ona sdílí, co zažila. A oni tam pro ní jenom jsou nějak to nehodnotěj. To je velmi důležité, To sdílení je skoro u každého u rituálu velmi důležitý. V prochází žena. Může tam být třeba i přítomen muž a taky říct ten svůj pohled, taky se z toho vypovídat. Ale důležitý je tam, že, to je, že se, um, je to k té ženě, ne k tomu miminku. Často by prostě všichni už chtěli jakoby, třeba přinést dárky tomu miminku. Mm -hmm. A já vždycky píšu, mm -hmm. je to poporodní rituál a je to proto ženu matku. Je to vlastně oslava toho, že ona se stala maminkou. Pro to miminko máme jiný rituály, třeba jako takový novodobý křtiny, jako pojmenování, ale tohle vždycky zdůraznuju, že to je pro tu maminku. Aby se nezapomínalo ano, přesně. i na ty ženy. Ano, Že ona se teďka s hmm. tou matkou potřebuje opečovat. A ještě vždycky doporučuju na tom předporodním rituálu, že třeba se ta žena může domluvit a určit jednu ženu, která by potom měla zodpovědnost nebo na starost Zařízení toho poporodního rituálu, protože potom poroduje většinou toho pro tu maminku hodně, tak aby to nemusela zařizovat, ale třeba jenom řekla, jo, teďka už jako jsem připravená, a ta jiná žena to všechno za ní zařídila, aby to nemusela potom řešit. Jo, takže je to teda o tom vypovídání se. Oslavě taky ano. těla, jo vyrovnání se vlastně s novým zážitkem, mm -hmm. přírůstkem. Určitě oslavě, <laughs> a oslavě té matky. Oslavě a té může matky. tam opečovat to tělo, pokud třeba žena měla císařský řez, mm -hmm. tak se tam může být péče o jizvu zahrnutá. Mm -hmm. Nebo vůbec to tělo, kterou prošlo tou obrovskou transformací, kterým porod je, tak třeba může být různý bolestivá místa. Nebo jenom vůbec uctít to příško a její tělo, že dokázalo um, vlastně vy... Vyrůst novýmu životu. Ano, ano. Hmm. A existují nějaké rituály i pro muže? Já vím, že muži fyzicky neporodí to dítě, ale přeci jenom je to pro ně velká změna. Uh, ano, určitě teďka jsem sama, jsem třeba u předporodního rituálu měla svého muže. Vím okolo sebe i o několika ženách, které si tam taky chtěly přizvat svého muže. Teďka jsem vlastně dokonce dělala rituál jenom páru, protože jak jsem už říkala, většinou ta žena si tam přeje kruh žen a tahle žena si to přála projít jenom takhle jako vlastně v intimním prostředí jenom ona a její muž. Takže ty muži se tam dají zapojit, určitě si třeba může ten muž uh, dopřát nějakou svoji oslavu, tak možný, víte, co, co je to vlastně, um, co se tomu říká zapíjení, jak uh, muži většinou se chodí že jo, opít potom co se jim narodí dítě, tak to je vlastně taky takový <rý> rituál, aby se prostě vypustili ty emoce, což mi přijde někdy uh, takový hmm. hrozný, protože si myslím, že by ten uh, muž měl být s tou ženou, a když by byl s tím miminkem, tak by právě nemusel mít takovou touhu jít se někam prostě opít. Nebo ne v tu chvíli, možná samozřejmě později je čas na ty oslavy určitě na místě. Ale myslím si, že by právě neměla ta žena zůstávat po porodu sama. Že by ten muž tam jako pro ně měl... Ale tým. zase záleží, jak to mají uh, ty partneři nastavený. Pokud je to komfortní pro tu ženu, tak já jsem to jako řekla, jak bych to chtěla mít já, nebo jak jsem to měla. Mm -hmm. A myslím si, že pro většinu žen je to příjemné, kdyby tam měli toho muže jako tu oporu, když třeba by tam s nima byl i u porodu, tak aby tam potom s nima byl i po něm. Prostě pro někoho je to příjemný mít tam i toho ano. muže a někdo dává přednost. Přesně, někdo tam třeba může mít důlu. To, to zase tak. Te kle, ten mm. křeký téma, aby nebylo jako, že důle nahrazuje muže, to rozhodně ne, mm. ale taky jsou, uh, se stává situace, kdy prostě třeba ten muž uh, nemůže nebo žena je sama mm. a chtěla by tam tu podporu, tak tam může mít důlu. Nějakou emocionální podporu? Ano, přesně i, tak. Někoho prostě fyzicky přítomného tam a muž zrovna nemůže, tak jo. se dá pozvat důla. Ano. Dobrá. A vy jste zmínila ženský kruh. Mm. A, v čem může být přínosný tento ženský kruh pro ženy, jako v čem je to tak vlastně důležité? Ženský kruh nám dává dar bezpečí. Můžeme se sejít jako ženy v bezpečném prostředí. Každá v něm má místo, to samozřejmě může být i na mužském kruhu. Že kruh se může buď zužit, anebo naopak rozšířit, takže to místo moje mi nikdo nemůže vzít. Vždycky ho tam budu mít a všechny jsme si v něm rovny, nikdo nesedí. Nebo samozřejmě, když je tam starší žena, si může sednout na, na sedačku, ale nikdo tam není výš ani níž. A to nám dává ten ohromný dar, že si můžeme navzájem reflektovat naše životní příběhy, můžeme se od sebe inspirovat a učit se. Často vždycky ty ženy, když se sdílí, tak tam je jedno důležité pravidlo, že se neskáčeme do řeči a tím pádem ta žena může být vyslyšena a opravdu si dopřát, říct, co zrovna má na srdci, což třeba u toho poporodního rituálu je velice důležité jaký má prožitek a nikdo jí do toho neskáče, i když samozřejmě to je většinou ta nejtěžší část, protože tím, jak se nám tam reflektují různé ty příběhy, tak každé, že tam naskakuje, jo, tohle jsem taky zažila, nebo tohle bych jí mohla poradit. A já vždycky říkám, počkejte až nakonec, ono většinou od, na to třeba odpoví zase někdo jiný a takhle to tam nádherně jako uh, funguje v tom kruhu. Takže bezpečí, inspirace, podpora No, myslím, vždycky říkám, že to je taková vlastně zátoka v dnešní, v dnešní bouřlivé době, kdy se tam ty ženy můžou jako přijít, uklidnit se, načerpat, uvědomit si právě třeba jak, trošku i v tom rituálu, kde se zrovna v životě nacházejí. A i tím, jak si tam vlastně navzájem sdílíme, tak si uvědomit, ty jo, já na to nejsem sama, oni to taky prožívají, to je super. A takhle si tam vlastně navzájem pomoct. Jenom tím, že se otevřeme, že tam můžeme, protože to je právě to bezpečné prostředí, která každá ta žena, která tam přijde, spolu tvoří. Hmm. Takže je to o tom se jako zastavit, vlastně, aby vás taky někdo vyslechnul, ano. <laughs> sdílení, hmm? inspirace ano. dobrá. A vlastně po porodu může nastat spousta psychických komplikací, ano. třeba nějaké poporodní deprese ano. nebo tak. Poradila byste něco, jak třeba do toho nesklouznout? nebo <laughs> No, myslím si, že to může být hodně náročný. I já jsem se tím teďka prošla, já jsem čerstvá maminka, mám čtyřměsíčního syna a potom porodu jsem pochopila, jak jednoduché, protože nemůže být sklouznout do té poporodní deprese, protože je to opravdu obrovská změna. Ještě možná třeba u těch prvorodiček víc, kdy um, i ten porod je fakt, jak říkám, přechodový rituál a nejenom takovej že ho nějak připravíme, ale opravdu se to děje v tom těle. Takže je tam obrovská změna v těle, nejenom v naší hlavě. A právě ta hlava si myslím, že to právě musí zpracovat mm. a to může být hodně náročný. A ještě k tomu, když tam nedáme té ženě ten prostor na to, aby mohla to zpracovat, aby si mohla uvědomit, ty jo, tak já jsem někdo byla a teďka jsem prostě někdo úplně jiný. Teďka jsem tady matka. A v dnešní společnosti říkáme šesti nedělí, to se ani moc nectí, ale já jsem měla pocit, že to nestačí nějaký šest neděl, že opravdu trvá, než si Zvyknete. zvykneme, než najdeme prostě sebevědomí v té úplně nové roli. Hmm. A tam může pomoct třeba ten rituál poporodní a hlavně domluvit si podporu. Domluvit si buď po porodní důlu, když nemám uh, rodinný kruh, kamarádky. Na tom předporodním rituálu třeba můžu poprosit ženy, že nechci žádné dárky, ale že budu ráda, když mi každá přinese třeba jídlo, nebo když mi přijde uklidit. Hmm. A, takže určitě podpora, nebýt v tom sama, poprosit rodinu, domluvit se, ale zase si tam určitě držet hranice, že nějaké ženy um, nemají třeba dobrý vztahy s rodinou nebo nechtějí ani... Bejt s kamarádkama, protože cítí, že prostě se s tím potřebou sami poradit, mm -hmm. ale zase, aby to přesně tam byla, možná to může být ten muž, třeba když si o tom povídají dopředu, aby on jako nehlídal, ne, ne ale aby tam dodal té ženě tu podporu, že v tom není sama a třeba věděla, jako teďka někoho můžem pozvat, teďka ne, aby tam byl takový jako filtr i pro ten vnější svět, protože ta žena si opravdu prochází. Různýma, a i hormonálními změnama, nejenom těma fyzickými. A fyzickýma. může to být a, emoční takový rollercoaster, roll <laughs> takže... Takže mm, <laughs> ten muž by tam měl být taková jako ochrana, filtr těch nechtěných věcí, které Může jenom, tam být. Když se tak... Do, určitě je dobrý, dobrý, podle mě, právě před tím porodem, může to být třeba součástí toho hmm. předporodního rituálu, kdy se oba dva domluví, hmm. No, jak to bude potom po rodu vypadat. Kdo, teda, kdo, zajistí domácnost, pokud mají starší děti, kdo se bude starat o starší děti, kdo bude prostě uklízet, kdo zajistí jídlo. Pokud to do té doby dělá ta žena, tak tím víc je potřeba domluvit prostě nějakou podporu. Takže je vlastně důležité tyhle věci dohodnout už před tím porodem, ano. aby vlastně potom to... Myslím si, že jo, protože potom je Samozřejmě hmm. dohodnout to a vědět, že se to kdykoliv může změnit, protože třeba se bude cítit jinak po tom porodu ta žena. Nikdy nemůžeme vědět, jak přesně to bude, ale může to být už tak předpřipravený. Můžu prostě vědět, že se můžu obrátit na pomoc tam, můžu mít prostě třeba kontakt na laktační poradkyni, na poporodní důlu, na doktorku, na kamarádky a potom buď jim zavolám nebo ne, ale vím, že tam mám někoho, na koho se můžu obrátit tam tu podporu v zádech. A teď vlastně po porodu, jak by se k sobě měli chovat partneři? Na co třeba nezapomínat, tím myslím, jak muže, tak ženy, aby nezapomínali na nějaké třeba podstatné, důležité věci. V ano, partnerství? To je taky partnerská výzva <laughs> po porodu. Um, myslím si, že je taky nejdůležitější, asi je tam ta komunikace, přesně, aby už dopředu, nebo ono se to nedá dopředu připravit, ale aby. Um, I ty třeba muži věděli, co může tu ženu potkat, jaký to pro ní bude, že to fakt není jenom jako porodím, mám tady dítě a už jsem jako stejná, jako jsem byla. Vlastně už nikdy nebude stejná ta žena, což se nemusí těm mužům líbit, nebo nám všem se to nelíbí, protože v naší společnosti chceme futrůz, všechno chceme stejný, ale nechceme ukončovat a vyhýbáme se těm změnám. A tohle je jedna z obrovských změn. Takže určitě komunikace, a jak jsme říkali, aby o tu O ženu bylo opečováno, tak by mělo vlastně být opečováno o celou tu jednotku um, muž, matka, dítě, aby třeba i ten muž si mohl prostě nemusel tam najednou se starat o domácnost, o ženu, o dítě, ale aby mohl prostě, já nevím, do práce nebo mít taky třeba nějaký svůj kruh podpory mm -hmm. a aby měli to je těžký říct, čas pro sebe, protože s malým miminkem mít čas pro sebe může být těžký a hlavně si myslím, že ta žena je hodně, nebo ne, myslím, prostě ta žena je napojená na to miminko, takže ten muž může pocitovat jako ty, ona mě teďka nechce, což mm -hmm. nemusí být pravda. Není to pravda, že je důležitý, aby on si uvědomil, že přesně tam ten ochránce a že si teďka, že čím líp on se postará o tu jednotku matka-dítě, tak tím víc potom že ten vztah fungovat, že tam nemusí být jako to další dítě, nebo uh, se tam snažit jako vy, um, jak je jako... důležité, aby nebojovali o ty pozice. Ano, ano, přesně tak. Žijou vlastně správně, pak... Mm -hmm. uh, aby se hmm. nemusela jako přijít s tím dítětem, jako teďka jsem tady ještě já, ale když vlastně je vyživená ta matka s tím dítětem, hmm. tak ona se potom uh, může věnovat i tomu, nebo měli, můžou se věnovat sami sobě navzájem. A určitě je tam důležitý čas, takže zase o tom mluvit. Hmm. Uh, když jsem se bavila s několika ženama, že přesně to 6. nedělí, že si myslíme, jasně končí 6. nedělí, tak už můžeme prostě mít sex. A to tak většinou ještě strašně brzo. Zase každá žena to má jinak, nemůžeme to nějak bagetalizovat, mm -hmm. ale prostě mít tam tu úctu k té k ženě. A moc se mi líbilo, už teďka nevím, koho jsem poslouchala, ale nějaký muž tam právě mluvil o tom, že když byl u porodu té ženy, tak si uvědomil, co to všechno je. Bylo to pro něj obrovsky silný a potom měl tu ženu v takový úctě, jí choval, nebo bylo pro něj mnohem jako jednodušší chápat všechny ty změny. Že tím, že tam prostě prožil s ní ten porod, tak pro, pro ně bylo jednodušší zase spolu navázat ten vztah. Vlastně tam u toho porodu už navázali úplně nový vztah matka, otec. A není možné, že se třeba některý muž jako vyděsí u toho porodu, že asi to není úplně pro každého, ne? <laughs> určitě, ano, určitě ne. Musí se ten muž na to cítit a i ta žena ho tam musí chtít. Ta žena je vždycky nejdůležitější. Pokud tam ta žena toho muže nechce, tak to rozhodně nebude fungovat. Takže je důležité, aby o tom spolu mluvili a rozhodli se, jak je to pro ně nejlepší. A prostě ta žena. Žena rodí, takže Žena se musí rozhodnout, jestli tam chce toho muže jako svou podporu nebo ne. Mm -hmm. A pokud ne, tak třeba tam ten muž může přijít, ale okamžitě po tom porodu, aby vlastně si i on zažil ten bonding s tím miminkem, aby by věděl tu ženu vlastně už v tom novým stavu, mm -hmm. aby tam s nima mohl být. A tam se vyplavuje spousta hormonů a už jsou i výzkumy na to, že i těm mužům se tam vyplavou hormony. Že proto je tak důležitý, aby tam všichni společně byli a prožili tu chvíli. Tak já teď odbočím mm -hmm. a... Vlastně jako kněžka vyděláte třeba i rituál rozchodový. Ano. To je docela zajímavý, protože si myslím, že asi se to stalo spoustě lidem, že třeba s nějakým člověkem chodili, pak se rozešli, ale pořád nějak byli jako navázání a nemohli se pohnout dál. Uh -huh. Co se třeba děje při tomhle tom rozchodovým rituálu? No Tak to velmi záleží na tom, jestli jsou oba otevřený tomu, a, udělat si takový rituál dohromady, anebo se dělat třeba jenom pro tu ženu, nebo pro toho muže, teda častěji jsem se ještě setkala s tím, že to bylo pro tu ženu. A důležité, takže to jsou ty dvě velká rozdíly, když to děláme pro ten pár, tak je to možnost, že oni si, my jim tam držíme jako kněžky prostor pro to, aby oni si mohli vyříkat, co třeba mezi sebou ještě mají, jaký tam mají křivdy, co si chtějí odpustit, aby se tam vlastně mohli rozmotat ty různý emoční uzly a mohli jako odejít. Na, na konci toho rituálu si třeba můžou poděkovat a vlastně každý třeba odejít na jinou stranu nebo jít oslavovat ona se svýma kamarádkama a on se svýma a otevřít se jako tomu novému životu. že tam je ta část toho pouštění, těch emocí, může tam být žeho, různý jako dojetí, slzy, můžou si třeba říct, co všechno spolu vybudovali a co po nich zůstává, že ten vztah nebyl jen tak jako pro nic za nic, mm -hmm. A následně tam je potom ten vlastně, nebo oslava nebo přechod do té nové fáze, že se teda každý svobodný, nebo pokud už tam třeba je nějaký další partner, přechází do té nové fáze svý životní. A to teda vlastně jste říkala, když se tam zúčastní jako oba, jak mm. muž, tak žena. Ale co když třeba uh, se rozešli nějak ve zlém, jo? jde to udělat, že třeba jenom jeden z nich si Určitě to vám. jde. Mm -hmm. um, můžeme tam mít zástupní předmět, může to být vlastně taková jako trošku konstelace, mm -hmm. že um, tam můžeme mít nějakého jiného člověka, nebo třeba prostě cokoliv se nám hodí, třeba šitle, a kde si ta žena může vypovídat uh, a říct vlastně i sama uh, všechno, co zažila. Zase to sdílení tam je velmi důležitý. Ona může pozdílet celou tu jejich cestu partnerství, jak se cítí, co prožívá, co prostě tam má za křivdy a následně zase tam uh, to může pustit, může poděkovat i za to, co jí to dalo. Nejenom, co jí to třeba vzalo, jak se teďka cítí ukřivděna, ale co se díky tomu třeba naučila. A může tam být fáze toho odpuštění, nebo nějaký mhm. ženy se třeba můžou napsat, uh, nebo můžou napsat jako dopis uh, tomu muži, když by mu ho třeba uh, potom nedali. Tak jenom se z toho vypsat a uvědomit si, co všechno prostě tam vlastně v sobě držím, co tam mám. A to záleží, jestli to je třeba jenom s tou ženou, mm. nebo jestli to je v kruhu žen, tak tam každá potom může nazdílet, jaký, ona, jaký oni mají příběhy třeba rozchodů, jak se z toho dostali, co jim pomohlo, co tam může být ta inspirace a podpora. Mnoho dalšího. Vždycky záleží individuálně na tom, co ta žena tam nejvíc cítí, jestli se chce nejvíc otvírat tomu druhému, nebo jestli potřebuje odpustit. Mm. To velmi záleží. A teď mě ještě napadá, vlastně jako kněžky děláte spoustu rituálů. Mm -hmm. Který je takový pro vás nejzajímavější, nebo který máte třeba nejradši? Ty jo, Těžko <laughs> je těžké říct. Těžké říct. Um, já nejvíc asi uh, teďka se věnuju jako těm materským rituálům, protože prostě jsem sama maminka, takže ty předporodní, poporodní rituály jsou vždycky velmi dojemný. A krásný, a baví mě to. Ale třeba takový rituál handfastingu, což je rituál svatby, mm -hmm. je taky úplně nádherný. Tam jsou zase prostě ty emoce a ta oslava. Um, jako já... A taky hodně mě baví uh, rituály menarche pro dívky, ale vlastně dělám i dívčí kruhy mm -hmm. a přijde mi velmi důležitý iniciovat ty um, malé dívky, nebo iniciovat, jako aby d -d dávat jim ty informace. Který prostě třeba já už jsem měla, ale naše maminky ne. No, tak co můžou prožívat, můžeme jim třeba představit menstruační pomůcky. I jako prakticky to může být, mm -hmm. ale aby tam jako věděli, co se s nimi děje, a zase tam měli tu podporu. Aby se nevyděsili, když to přijde? Ano, ano, aby věděli, o co se jedná, jak fyzicky, tak co se s nimi třeba bude dít i spirituálně nebo duchovně. A pro ně je taky nějaký rituál potom, pro ty dívky? Ano, to je právě ten rituál menarche, se jmenuje, to je rituál první menstruace. A tam se teda tohle všechno probíhá, co se bude dít a tak dále. No, tam už může být jako na těch dívčích kruzích, já to mám i menší holčičky, třeba okolo 9-10 let kde jim a, právě říkám, co to, a, co ta menstruace je, prostě i třeba to plodný období, jim říkám o té syntotermální metodě a na tom rituálu menarche to se dělá když už přijde ta první menstruace, takže to už se jako oslavuje, že ta dívka vstupuje do toho ženství, ale že to je prostě cesta, dává se jí tam zase podpora, oslavuje se tělo, může, může to zase mít různý podoby, nemusí to být v kruhu žen, a někdo si prostě představí nějaký, já nevím, někde v lese, což je třeba nádherný, ale pro někoho to není, a někdo si třeba objedná Nějaký hotel a jedou na ženský víkend do hotelu, kam si třeba taky můžou pozvat že, a kněžku. a může to být součástí. Teď mě vlastně napadá, že tímhle s tím lenským rituálem i těm dívkám předáte, že vlastně menstruace je něco pěkného, hezkého, protože v dnešní společnosti bohužel bych řekla, že menstruace je vnímána jako. Určitá překážka. Uh -huh. no jo, ta žena teď nefunguje tak, jak by měla, jo? a uh -huh. teď co je, a tak dále, že vlastně to vůbec není správně uchopeno. Přesně tak. Uh -huh. Přesně tak o tom jsou, uh -huh. myslím, i všechny ty rituály, i ty kolem uh -huh. porodu. Že tam normalizujeme to, co se děje, a je tam právě důležité to zastavení, uvědomění si, uh -huh. co se děje, říct si o tu podporu a dovolit si ji přijmout. Přesně jak i o tom porodu, my hned chceme, aby ta žena fungovala, uh -huh. aby uh, prostě se vrátila uh, zpátky tam, kde byla, aby se jí vrátila zpátky tělo, tělo, Že jo, a, uvozevka, aby, kdy pátky. už jako schodíš ty poporodíky kila, hmm. nebo prostě různí tyhle ty, um, narážky, takže tohle přesně se tam otvírá. Hmm. vlastně úcta k té změně, kterou my tak neradi tady jako vidíme, všechno bychom furt chtěli stejný, nejméně aby se to ještě přesně jak ty křivky um, ekonomicky, by to všechno šlo nahoru, což nejde neustále růst. To vidíme právě v přírodě, je čas, kdy všechno stoupá, roste a potom se to pomalu naklání zpátky a je potřeba rozpouštět, pouštět a je tam ta smrt, která je prostě při porodu. Vlastně i v tom, um, při různých mýtech a příbězích od té první menstruace, vždycky máme i ta, že, že ta dívka je iniciována stařenou, takže tam je taky ten prvek té smrti. A někdo říká, že při každé menstruaci žena nebo nějaká část té ženy umře. Taky nenadarmo vlastně čistí se to její uh, lůno, ta děloha, kde se připravovala vlastně pokojíček pro to miminko, takže to vlastně odchází, je tam při, uh, přítomná ta smrt. To si myslím, že je asi jedna z nejdůležitějších témat, jako přijetí obou těch polarit, tady prostě není neustálej růst, ale je tady i ten... Um, to pouštění, ta smrt, odchod. A změna. Změna, ano. A teď, když jste vlastně prošla výcvikem kněžky a, a mě zaujalo... V jiném rozhovoru vaše kolegyně zmínila, že vlastně dostáváte i nějaké domácí úkoly v průběhu toho výcviku. Tak mě by jenom zajímalo, jaké třeba domácí úkoly No, no Já jsem jednou z lektorek výcviku. Mm -hmm. Dneska zrovna začínáme už desátý ročník výcviku kněžek. A dneska tam po rozhovoru jedu. A úkoly dáváme různé. Třeba jeden z důležitých je, aby se ženy chodily do přírody, aby si právě všímaly, jak se ten jak se ta příroda mění. Aby si uvědomili, že furt není všechno neměné, ale že jsou tam změny, protože řešíme kolo roku a jednotlivé oslavy a fáze, vlastně tu cykličnost, jak naší, ženskou, tak i tu, která je v přírodě a kolem nás. Takže to je třeba jeden z úkolů. Potom je tam, aby právě slavili ty svátky kola roku, slunovraty, rovnodennosti, a aby se scházeli, právě vytvářely ty ženské kruhy. Aby si zjišťovaly informace o těch jednotlivých svátcích a taky o bohyních, protože tam hledáme ty ženské archetypy. Něco, kde se ty ženy můžou vlastně opřít o ty příběhy pozitivní a silné a čerpat z nich. Dobře. <laughs> Dobrá, tak... Moc krát děkujeme, že jste dneska dorazila k nám do studia a přeju vám hodně štěstí, až budete vykonávat tu činností duly. Ať se vám daří s miminkem a je všechno pořád. Děkuji moc. Naschranou. Na